Hello there, tady Hresol, zdáme hruce, to vítám z dnešního videa. Dnes se podíváme na nový trailer do War Thunderu jménem XV Strike Update Teaser, což znamená, že do War Thunderu nám přijde 9. týr. Hodně lidí spekuluje o tom, že celkově War Thunder battle rating se bude změňovat, což je super. Což by znamenalo to, že tanky z druhé světové války se nepotkají s tankami studené války a už moderní doby. Třeba vy, když hrajete za německý tank Tiger 2 Henchel alias Kenyx Tiger, můžete jít proti Leopardu nebo T54, protože máte skoro stejný battery. Takže jdem se podívat na tento trailer. OK. Vypadá něco francouzského. Ale Centurion. Co to je? War Thunder. Takže si projdeme ten trailer. Já ho viděl už asi 6krát ten trailer. Nic o tom není, ale tady jde o jednu věc. Jdem si rozebrat, co tam vůbec bylo. První sekund, tady máme nějaké náměstíčko. Máme tady typické ruské baráky, máme tady auto Vaz, tady dodávku, tady máme Moskviči nebo Ladu. Ale toto, dámy a pánové, je bazén z Černobylu. Ano, toto je bazén z Pripjati, který vidíte, nebo jste v něm dokonce v Call of Duty Modern Warfare 1 s kapitánem Pricem, když jdete zabít Zachajeva. Takže tady máme bazén z Černobylu. Poté tady máme kanon, vypadá to na francouzskou ústěvku, 90 mm, nějaké letadlo, runway, raketomet a máme tady tohleto. Pro ty z vás, co tento trailer sledují. Toto je F5 Tiger Shark 2. Pokud nevíte, co je F5, je to úžasný výcvikový letadlo pro NASA, který dneska používají pro výcvik pilotů. Je to letadlo, který je stvořený tak, aby dokázalo snést větší přetížení než samotný pilot. Takže to letadlo dokáže udělat klidně i 50G. To jsem zase řekl blbost, možná tak 30-40. Maximální výkonnost F5 byla nějakých 2700 km za hodinu. Mělo to 20 mm, ano, jako dosti silnou výzbroj. Zetejíme se 4 podvěsama na raketpody a dole držákem na 3 bomby, to tak vypadá, nebo 4. Potom tady máme nějaké pásy. Opět francouzské kanony, to je poznat na ty věži, že to je francouzské, je to nějaký AMXko. Jo, je to AMX, to je poznat na tomhle úhlu. Potom tady máme opět Černobyl, máme tady nákladňáky ZIL, máme tady Centuriona, máme tady nějaké kolové vozítko, vypadá to na Autokanon, tak ráže kolem 20 mm, jede to tak 70 za hodinu, je to 6-kolka. Máme tady další komunistické vráky, AMX, co střílí, a novou techniku, co dostane Německo. Tohle vůbec netuším, co je. Zase Francouz. A tady máte tu novou techniku, co dostane Německo. Nový německý protivzdušný systém svěší od Geparda na kolovém podvozku. Pozadí vidíme F5, jak háží bomby. A máme tady nápis War Thunder. Zajímavé věci, čeho si jste vy moc asi nevšimnete, je část od 07 do 010. Sledujte ten stín. Ve War Thunderu budou letadla s pohybujícíma se křídlama, neboli měnitelnou geometrii křídla. Jak to vím? Protože máme už tady připravený stream, který začne za 4 hodiny, 6 hodin. A máme tady SU22B, který na nás kouká, nebo to je SU7, jak se člověk píše. Což je super, protože by to znamenalo, že by tím pádem už do hry mohl přijít F-14 Tomcat. Trailer navyšel 18.2. 21, což je před dvěma týma, já to natáčím 20. A už tady hodně lidí, machádám, že slyšíme. Ti lidi všimne tím, že tady byla třeba ta T5, a jasně ZIL, co jsem říkal, ten nákladáky. Jasně. Jasně, hodně lidí tady v hlavě naráží na ten Černobyl, že už budu mít nostalgii z kotka, což je jenom dobře, protože vlastně on to je Černobyl, protože tady to krásně můžete vidět na těch budovách, že to je prostě ta Pripjať. Vidíte zarostlý terén, komunistické stavby. Já chci právě ten bazén, protože to byla právě to poznací ta. Tady jsou teďka ve škole, tady vidíte typicky ten černobylský reaktor. A tady je ten bazén. Tohle je ono. Tady, kdy proběhli, byl ten bazén. Což byla